se Alana Markone, jedu X-Ligu Sport Human, 7. 7. Tady to máme napsané na tabulce, váhy a počty opakování, jo, takže teďka to jdem projít, váhy, kolik máme nachystaný, takže tady je 1,25, 5kilovka, dámská osa, jo, dámská osa, na druhé straně to samé, 1,25, 5kilová ta, tady je 2,5 nachystaná a tady jsou zelený desítky nachystaný. Alča by měla všechny váhy zvládnout, takže si bude přikládat a já to nachystám tady. Já to nachystám. Jo, dej si tu tabulku před sebe. Tak. Jo, seš tam, ale já to ještě našteluju. Tak. Můžeme začít? Jo. Tak, za 15, ty tam máš nastavený odpočet 15 sekundový. 10. 6. 4, 3, 2, 1. Teď! 1. 2. 3. Pěkně. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10. Přikládáš, jo? Dobrý. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pěkně. Další váha. Krásný čas, Ali. Pojďali. 1. Klidně pod jedničky, super. 2. Jo. 3. Posuň si to. 4. 5. Pěkně. Pořádně si to vytáhni. Poslední s touhle váhou. 6. Super. Nakládáš na 37,5. 25.
1. Dva, pěkně. 3, pěkně. Vydechni a poslední. Super, Ali. A poslední váha, poslední 2 opáčka. 40 kg, jo? To je suché, uvidíš si tu červenou nebo černou. Ten smrtný prouk. Pojď, máš krásný čas, máš krásný čas. A pojď to zandat hned. Jo, takže já chci, aby to natažená, takže tady, jo, zaberu. Jo, natažená. 2 opáčka, 2. 1, 2. Soustředím se na to, aby tohle plně ty opatky, tohle břicho. 1. Tlačit ty bedra. Aby to nestalo právě to, že mi povolí ty bedra. Jo, zpevním, držím to břichem pomalu. 1, Pěkně, 2. 5, 10, 5, 11, jo? Pak se podíváš. Pojď do kamery říct, že jdeš na druhou část. Na Bčko. Jde na Bčko, teďka to řekla, jo? To řekla, já jsem to slyšel. Jsem to Na Bčko. Já jsem to taky slyšel. Si to pomože. Takže teď mám čas, jo? Jo, teď máš jak chceš. A do konce 10 minut, takže máš 4,5 minuty ještě, jo? Jo, děkuji. Ty dáš do gumičky, leží na břichu. Jo, ještě dál jdeš přemo. Jo, a bude jenom. Zakopávat. Jo, přidávuješ. Takhle tím tohle. A to druhý světí včas. Gotové, tak pak střídáš tam ty jednotky. Ještě 3 minuty, Ali. Můžu jít na kafe. To nemůže, musí být záběru, ale... Pěkně. Pěkně, Ali. Nemusím je další, jo? Nemusíš, můžeš to ukončit, klidně říct teďka. Ukončit. 40, No, co? mám 43, ne, 43, 42 půl. Jo, asi jo. Jo. Chceš to ukončit? Já zkusím ještě 45. Dobře. No, je tak hovada. Máš 2 minuty, víc jak 2 minuty, takže klidně si dej ještě pokus a... Zadně ani návrh to vytáhne. Nezastaví. Já mám sílu. Nepotřebuješ. Když tam vyletíš těma nohama, tak nepotřebuješ sílu. Že, Vláďo? No, už je, no. Já jsem to ráda. Jo, říkal hezký ten. Pravda. Je to pravda, no, kurva, se to nemůžu dostat. To ti Ačo nikdo neřekl, že? Nikdy. Co? Že nesmíš zastavit do toho pasu, že? Jaké volí? Co tam dáš? Dneska ne. Ne? To se neříct, že chcete volby. Já mám písemný materiál, mám to uložený kamaráde naši rozhovor. Ano, a co jsem ti na to odpověděl? Že ano, že to
máš necelou minutu. A teďka jsi vyšla ze záběru. Já se nebudu lámat. Ne, tak kašlem na to. Dobrý, můžu? Tak, hotovo. Poslední pokus neúspěšný. A předtím tam bylo tady tohle, jo, takže... Ježišmarja, 21, 2,5. Ty 5 Alča nedala s těma 5, ale nebyly 10, jo, zelený, dámská osa. Takže to bylo, říkáš kolik? 42,5 vzala a 45, teďka ta poslední váha byla fail, takže část toho snatch ledru, tak bylo nějakých 5,11, ano, a váha teda výsledná 42,5. 42,5. Vypínám. Papa, ahoj. No, akorát to teďka skončilo. Píp. Výborně.